Tak. Tyva, to jdu dál, to bude lítat bahno. Pičo, a fakt nejsou tam ty vole nějaký malý, ty vole. Nejsou, vole. A nejsou, a ty to říkáš, že chci vidět. Tohle nemůže dát, ty vole. A dáte je zpátky? Bude muset. No to asi není zas tak hluboký. Nebude no, tam jde o to bahno hlavně. A já čekal, že neubere, že prostě to bude držet, dokud to jde, aby to přelítnul. To by si dal taky. Ty vole, to bylo do 3/4 po hladině, vole. Po Ty hele, to je mělčina. Já jsem rád, že jsem to. Já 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 jsem to.